Nazdar lidi, měl bych tady takový jednoduchý návod, jak se rychle vyrobit roušku, hlavně pro chlapy, ale i pro ženy, které mají doma muže, milence, kohokoliv takového. Jo? Viděl jsem to na internetu, tak vám to předávám tak, jak jsem to viděl. Samozřejmě to není můj výmysl, protože já takový debilní nápady nemám. Všichni, co mě znají, tak to můžu potvrdit. Takže, vezmeme si čistý boxerky. Jo? Měli by být opravdu čistý, protože pokud by nebyly čistý a vy byste si to potom sundali, to byste měli na nose potom hnědé proužek. Dobře, takže vezmeme si ty boxerky, jo? Vezmeme si, natáhneme na hlavu, otočíme a přetáhneme. Jo? Je to rychlý a bezpečný a skoro zadarmo. Každý to má doma. Čau.